No bodej, sikora byl můj šéf, znali jsme se ještě z Mělníka. Já jsem ho jednou potkala v Praze. On tam tako šel, my jsme se poznali a on jako to, a já jsem říkal, co dělám, on říkal, já dělám na magistrátě. Já jsem říkal, že mi tam náhodou nemohl vzít a on mi tam to potom taky dostal a on mi nabídl to místo, já tam mohla pracovat a nemusela jsem z Prahy odejít a já jsem mu za to byla vděčná. No, dělala jsem tam písařku, přeci umím psát na stroji. To mi vůbec nepřipomínej. Potom, jak zavřeli Jindřicha, pořád jsem říkala, jak mi mohla, tak jsem šla za tím Sýkorou, jako za svým známým. A myslela, že a on mi jako hned na to řekl, že má tam nějakého známého na gestapu a že mi to zařídí. Já byl strašně ochotný, jo? A že mi jako půjde do nějaké Nobel restaurace, abych tam přišla. Já jako husa hloupá jsem na to nalítla a šla jsem. Najednou mi to došlo. Jemu vůbec nešlo o Jindřicha. Sýkora na mě měl políčeno už dlouho a trpělivě čeká na svou příležitost, jako pavouk na svou oběť. A já teď sama jsem mu vlezla do sítě. Jo, já jsem ho znala už z Mělníka. To byl takovej kluk, on jako kůl a mě ho bylo líto. Tak jsme se spolu trochu vždycky zastavili, popovídali a on mě i napsal básničku. Ale po čase jsem ho potkala v Praze
A to nebyl vůbec on. To byl takovej suverén. To byl úplně jiný kluk. Konečně pochopil, že nepochodím. Ale za to mi zase dával nejtěžší práci. Ale taky na něj došlo. Musel do odsunu. Po letech mi napsal dopis. Mám ho ještě někde schovaný. Může si ho i přečíst, když budeš chtít. Samozřejmě, děda s nima nic neměl, ale oni zabíjeli jako stekli každýho. A já nevím, jak na dědu přišli, ale nikdo mi nikdy nic oficiálně neřekl. Po válce jsme měli úplně jiný starosti. S dědou to nebylo lehký. On o tom špatným nechtěl mluvit, a to víš, na to špatný se špatně vzpomíná, ale on si psal deník, já to ani nevěděla, a teď jsem tam něco hledala, já jsem to tam našla v jeho věcech. Žít, ale to by mohl být Egon Mareš. Jeda s ním chodil už do gymnázia, potom za nějakou kapelu taky založili, hráli spolu a pořád jim to fungovalo. Ale já jsem ho neměla ráda. To byl frajer, že důležitý, jsem se asi líbil holkám, jo? Ale že byl Žid, to mě vůbec nenapadlo. Vůbec nic. Já nevím, co si s dědou řekli, co si udělali. Rozešli se. Ne, a jestli mu pomáhal, tak jsem o tom rozhodně nic nevěděla. Já vím, kdo byl třetí. Byl to Matyáš Krejcar. Byl v odboji. Dával lidem letáky, takináky dal dědečkovi. A když dědečka zavřeli, přišel se zeptat. A já jsem mu řekla, že hazarduje s lidskými životy. To ne. Děda byl soudnej. Ale třeba s nima pracoval, co já vím, to nevím. Co si přejete? Druhá světová válka, říkáte? No tak to pojďte se mnou do kuchyně. Dáte si kafe nebo čaj? Prosím. Cože vás to zajímá? Odboj za války? No o tom vám samozřejmě můžu něco říct, ale nesmíme se moc zapovídat, mám za chvíli nějakou zkoušku.
No odboj, to přece byla vlastenecká povinnost. V roce 1938 jsme chtěli bránit republiku, bohužel páni politici nám to nedovolili. Takže i hned po okupaci jsme šli do odboje. No, bohužel celá řada lidí to zaplatila životem. Jelínek? Jindřich Jelínek, no ten vlastně neměl s odbojem nic společného. To máte nějaké špatné informace. K tomu vám vlastně nemám co říct. Já jsem měl štěstí, na mě nepřišli. Takže nakonec jsem bojoval se zbraní v ruce až v pražském povstání. Víte, kde začalo pražské povstání? No odboj, to přece... Jindřich Jelínek, no, toho jsem samozřejmě znal. Poznal jsem ho v 38. za mobilizace. Hlásil se dobrovolně, protože neměl za sebou ještě ani vojnu, ani to neuměl pořádně skvérem. No, mě bylo vašeho dědy trochu líto, protože to jeho nadšení bylo trošku dětinské, ale opravdové. Takže jsem si ho vzal pod ochranné křídlo. Staří mazáci, ty se mu smáli a říkali, no až bude nejhůř. Tak Jindříšek zahodí flintu, vezme klarinet a zaduje do něj tak mocně, že nepřítel uteče. Proč vašeho dědu zatkli, to jsme se vlastně nikdy nedopátrali. No, viděl jsem to na vlastní oči, takže jsem to měl, jak se říká, z první ruky. Když jsem se vyspal po noční, šel jsem odpoledne vyvenčit psa na vinohrady. Dnes 27. května, asi 10 hodin 30 minut, byl spáchán atentát na zastupitelství Rožnického protektora generála policie SS Obergruppenführer Reinharda Heinricha. Říšský protektor projížděl svým autem směrem z Panevnických Břežan v městské části Stará Libeň a právě chtěl odbočit do ulice v Olešovičkách. Tud se postavil vozu v cestu muž, jenž se pokoušel vystřelit z automatické pistole na osoby sedící ve voze. Současně hodil druhý muž proti křídlu. To bylo hodně zlé, protože Jindříšek věděl, že jsem byl v odboji. Pokud by ho donutili zpívat, vezl jsem se v tom s ním. Vyptával jsem si i vaší babičky, ale ta se se mnou vůbec nechtěla bavit. Říkala jenom, že tím svým odbojem přivádíme lidi pouze do neštěstí. No, přitom začení vašeho dědy vůbec třeba nemuselo s odbojem souviset. Ano, víte, když se někdo potřeboval takzvaně ponořit, co znamená zmizet, tak jsme se mu snažili udělat falešné padělané doklady. Jednalo se hlavně o mladé Židy, kteří se chtěli vyhnout transportu. No a jednou právě Jindra přišel a říkal, že má známého Žida, který musí zmizet. No, tak jsme říkali ano, ale musí sehnat občanský průkaz. Nakonec mu dal svůj. My jsme jenom vyměnili fotografii, domalovali razítko a bylo to. No, já toho člověka nikdy nepoznal, nevím, o koho šlo, ale je možný, že se to nějak provalilo. Tak vidíte, to jsem se nějak s váma tady zapovídal, už jsem měl být dávno pryč, ale ještě vám řeknu jedno. Před nějakým časem tady byl u mě mládenec nadace Post Bellum, co sbírají vzpomínky válečných veteránů a politických vězňů a nějak mezi řečí přišlo na to, že mluvil i s vaším dědou, s Jindrou. Zkuste to se zeptat tam.
dost nerad mluvím, protože to celý špatně skončilo. Váš přítel říkáte, že nepřežil? Právě, že nepřežil. Šlo o mého kamaráda ze školy, Egona Mareše. To byl bohem. Vždycky měl rád hezký holky. A kvůli tomu taky založil ještě na škole kapelu. Já v ní hrál na klarinet. Byli jsme velký kamarádi. Já jsem byl vždycky spíš takovej ve všem střídnější. Za války to tak nějak opadlo. Já se oženil a kapela se rozpadla. Vlastně jsem se přestal setkávat i s tím Egonem. A někdy v zimě v roce 42 jsem ho potkal ve městě. To vypadalo hrozně, protože to víte. Nenastoupil do transportu, takže se skrýval. On byl Žid, ale nikdy to předtím nějak neprožíval. My jsme to snad ani nevěděli. A tak se z ní stal štvanec. Mně bylo jasný, že bych mu měl nějak pomoct, když to bylo tenkrát nebezpečný. Neměl žádný doklady, takže kdyby ho kontrolovali, tak to by dopadlo špatně. Pak jsem přišel na úžasný nápad, že jako ztratím doklady a že půjdu na policii a tam budu žádat, aby mě vystavili nový. Tak jsem to udělal a tu starou občanku, tu jsem zanes ke Krejcarovi, který znal někoho, kdo uměl předělat doklady. Takže Egon měl občanku se svojí fotkou na moje jméno, ale mohl se s tím pohybovat po městě. Já jsem vůbec nevěděl, co se děje, až když mi pak ukázali moje, teda Egonovi doklady, tak ve mně hrklo a bylo mi jasný, že je zlé. Víte, co to je? Biogra na pečkárně. To je taková holá místnost ve sklepě, bílá stěna, tam jsou lavice, jako v kině. A před vámi stěna, bílá. Tam si začnete promítat ty všechny svoje představy hrůzný, co bude, co nebude. No, pak si pro vás přijde, pro mě si přišel takový chlap jako hora. Pak mi ukázali ty moje staré doklady, co jsem dal Egonovi. Já jsem jim vysvětloval, že mi je někdo ukradl, ale ten chlap, bazoun, si na mě vzal pořádně tlustou hůl a řekl, že nemá cenu nic zatloukat a krýt někoho, když už je stejně mrtvej. Já hned věděl, že nesmím nic prozradit, protože to by přišli na Krejcara, na další lidi, taky na mě, tak jsem pořád dokola opakoval, že jsem ty doklady ztratil. Pak už jsem nemohl ani mluvit. Vždycky si mě vytáhli z cely, vzali si mě do parády a přitom na mě zvali, že jestli nepromluvím, tak mě nechají popravit. Navíc do toho zamontovali, že schvaluju atentát. Ale nakonec ze mě nic nedostali. Nebylo to jednoduchý. No pak asi usoudili, že z toho nic nebude, tak mě nechali bejt. Po nějaký době mě převezli do malé pevnosti v Terezíně. Začíní vás teda po nějaký době přejezdit z Prahy do Terezína? Ano, do malé pevnosti. Tam dávali lidi hlavně za odboj, ale taky kriminálníky. Ona to byla vlastně taková policejní věznice. Pro mě to byl teda obrovský šok, jak to tam bylo příšerný. Tam denně umírali lidi na nemoci, z hladu. A taky stačilo, když jste se někomu znelíbil.
přímo na dvoře před ostatníma vás utloukli holema nebo taky zastřelili. Já jsem dostal celu číslo 14. To si budu navždycky pamatovat. Po obou stranách stěn byly prkený trojpatrový palandy. Ta cela byla původně pro 40 lidí, jenže ve skutečnosti se nás tam muselo směstnat mnohem víc. Slamníky, tak ti byli úplně vydrolený, takže se vlastně spalo na holejch prknech. A v té celé v rohu bez zástěn stála jedna záchodová mísa a ze zdi koukal jeden kohoutek se studenou vodou. Většina bachařů to byli gauneři. Nad dvorem měl dozor nějaký Rojko, Němec, ale z protektorátu. Já jsem zažil, jak o jednoho vězně roštípal násadu od koštěte. Schmidt, no, to byl taky holomek. Řekněme, že dva bachaři byli slušní. No, asi po 14 dnech jsme šli na Außenkommando. To se chodilo různě pracovat ven z pevnosti. Špatný komando bylo Reichsbahn. Tam se pod bílý pražce nakládali vagóny a tam jsem samozřejmě začínal. Dráha nám vařila polívku. Byla to spíš obarvená voda, ale teplá. Tady jsem zůstal nějakou dobu a pak jsem se dostal na celkem dobrý komando Krankenbau. To byla nemocnice v Litoměřicích. Tam jsme čistili cihly od vomítky a káceli kaštany. Německý sestry nám občas tajně podstrčili chleba s máslem. Z malé pevnosti jste se dostal do Osvětimi. Ano, ano. Tehdy nás jelo z Terezína asi 30. Vrátili nám naše oblečení. Eskortovali nás v osobním vlaku. V noci nás vždycky odvedli do nějaké věznice, kde jsme přespali a ráno jsme zase pokračovali a až jsme dojeli do té Osvětimi. A tam hned, jak jsme vystoupili, nám sebrali naše oblečení, poslali nás do těch koupelen, kde nás vykoupali, odvšivili a tak, jak jsme byli, nás vyhnali ven na dvůr a tam jsme museli stát několik hodin, než nám konečně dali táborový hadry a dřeváky a odvedli nás na blok číslo 9. Tam dávali hlavně jako nově příchozí. Tam nám jeden žid, vězeň, vytetoval číslo. Tam už bylo mrtvejch nepočítaně. I když o plynových komorách Březince jsme tehdy ještě nic nevěděli. Z té devítky se chodilo pracovat hlavně na Bauhof. To bylo likvidační komando. Tam se vykládali 50-kilový pytle s cementem. Dovedete si představit při té stravě, jakou jsme měli sílu? 50 kilo, pane bože. A furt šnel, šnel, šnel. No, ale v těch dřevákách to šnel moc nešlo. A navíc já nikdy nebyl na těžkou práci moc stavěný. Byl jsem na tom tenkrát hodně špatně. Jen si vezměte tu stravu. Čaj, kali herbata. Bůh ví, z čeho to vařili. A poledne trochu ty polívky z řepy a večer kousíček chleba. Buď to margarín, nebo ta taková ta červená umělá marmeláda, anebo Leberwurst, no.
jenže Bůh ví, co do toho namleli. Naštěstí se pak nějakým Čechům podařilo zorganizovat, že jsem se dostal do klempířský dílny, což už byla celkem slušná práce a tam jsem se seznámil k mýmu velkýmu štěstí s nějakým Jakubem Hajnem, Židem z Čech, který když viděl, jak jsem bezradný, tak mi všechno ukázal a řekl, co a jak. A já mu byl vděčný, protože on mě tam vlastně zachránil život. Já jsem se s ním zase dělil o jídlo z balíků, který mi posílala moje žena. Hein, jako Žid, žádný balíky dostávat nesměl. A taky od koho? Díky tomu jsme se zpřátelili. Já si myslím, že jsem stoupnul v jeho očích, když jsem mu vyprávěl, jak jsem se snažil pomoct Egonovi. No ale v létě 1944 jsme se rozloučili, protože mě a ostatní Čechy poslali do Buchenwaldu. Vy jste zažil na konci války pochod smrti? Naštěstí ne. Já jsem v tom Buchenwaldu před koncem války, těsně před koncem války, měl to štěstí, že jsem onemocněl. A tím pádem jsem se dostal na revír, kde jsem se dočkal osvobození. Jinak šly transporty smrti a řada lidí nepřežila. Americká armáda pak tábor převzala a postavila tam polní nemocnici. Tam jsem ležel dost dlouho, protože já snad měl několik těch nemocí najednou. Pamatuju se, že tam jednou se objevilo takový mladý, čiperný děvče, cikánka z Čech, což jsem byl hrozně rád, protože jsem si měl s kým povídat. Jmenovala se Marie Červeňáková. To byla úžasná taková vitální holka, která toho měla taky za sebou spoustu. Byla v Osvětimi, byla v Ravensbrücku. Nějaký transporty taky neminuli, ale jak se dala trochu dokupy, hned začala pomáhat v kuchyni anebo při ošetřování. A já potom, když taky odjížděla, protože vlastně všichni Češi už dávno odjeli, tak jsem jí poprosil, jestli by se nestavila v Praze u mý ženy a neřekla jí přímo osobně, že jsem v pořádku, že žiju. Po válce jsem se s ní ještě několikrát viděl, protože ona potřebovala na svazu doložit, že byla v těch lágrech, protože spoustu těch lidí, co tam bylo s ní, skoro všichni prostě zemřeli.